jsou přestavky. Polečí. Mojím jménem divadelního spolku Debakl, no nebudu říkat, co to je, že jo, všichni víte, co to je. No a kdo neví, tak se ta souseda, on to řekne, víte, jak jste tady všichni byli. No tak teď k tomu stupnímu, no. No je to dražší, no, jo. Museli jsme dražit. Jo, stoupl plyn. Stoupl víc, jak jo. Teďka elektrika taky dražší. Teďka ty šmínky, tě, kde taky dražší všecko, no a tak to musí taky dražit. No abyste se vůbec někteří přišli, když je to tak drahý, tak se museli tady vyvolat takovou fámičku, jako že přijedou jako nějací z Prahy a takový, no. No nepřijeli. By tady taky dělali nějaký Maďari z Chytrovo, ne? Tačí, když jsme nejmý. No a tak, když už to byl takový podfuk na vás, takový maličkej teda jenom podfuk. Tak bych vás tady chtěl všechny vítat a popřát vám, ať se krásně bavíte, tak pár věcí. Vláčíš Baťovu divočáka. No nejsou to právě zahradní slavnosti, kníže. Přesto musím i já tobě připomenout, že Václav taky říká. Kdo se hádá o kováři řeše to, nemůže tančit s kozlou podmokem. Svatá slova, vladyko, svatá slova. Pálíme. Jsme poslušní příkazu bojině Moreny. Proto tak činíme, díka kválu vzdáváme, když abych řekl pravdu. Taky mi to trochu štve. No a když se to vezme kolem a kolem, tak to není ani moc důstojné. Teď pro samé hekání a kašlání není slyšet nářek pozůstalých, jo? A podle toho, jak se točí vítr, přebíhají plačici z jedné strany hranice na druhou. No jak to vypadá, chlapče? Toho dřeva, co se přitom spálí, to by bylo palisát na tři Vyšehrady. To u nás, ve Stadici, chlapče. Tam je to... A ten kopraket na nás přišel na všichni. Vítám tě, chlapče, vítám tě. Tak řekni, co máš na jazyku? Nic, kníže, co pak si zapomněl, že náš milý vynálezce je němý? Němý? Já myslel, že jsi hluchý. Proč jsi neřek? No tak, Perun s tebou, Perun. Ne, Paťun, Perun. Perun, tak pozdrav na... Běž, pak, běž, chlapče, běž. Jinu, kníže. A ty volí. Neříkej mi pořád, kníže. Kolikrát jsem ti říkal, že pro tebe jsem Přemek. Co pak, už si zapomněl, že jsem byl taky oráč? No dobrá, dobrá, kníže. Ale komu čest, tomu čest. Kdybys nebyl z nás ze všech nejlepší a nejskvělejší? Dávno ne. Těžko bys tě vybrala moudrá kněžna Libuše za svého manžela a nám za přemoudrého vládce. A propos, Libuše, no, Přemku, abych nezapomněl, upřímnou sousta! Díky, chlapče. Díky. Ještě jsi mi to připomněl. Libuše, no. Byla to skvělá žena, Libuji, byla. Ale já pro ně nepláču, víš?
protože dožít se tak požehnaného věku, jakého dopřála more na naší kněžně, to už je smrt vykoupení, chlapče. Věru, pravdíš, málo kterému smrtelníkovi se podařilo chodit po této zemi tak dlouho, jako kněžně Lipuši. Celých 31 let! Baba! Ale taky mi někdy pěkně lezla na nervy. Jdu, kníže! Někoho vyhlížíš? Jako každá ženská! Nechci pomlouvat, chraňperu, to neumím. Se nehodní, ne? Ale to je její věčné věštění. To co bylo pořád? Vidím město veliké, jeho sláva hvězd se dotýká. Jak bude zítra počasí, to si z ní nedostal. No už dověštila, líba moje milovaná. Někdy mi bude chybět. Ale jenom někdy. Aha! Širokého, dalekého okolí. Vědí to všichni. A je mě to moc líto. Teď je ti to líto. Ale před chvíli to si mě nelitoval, Lumíre slovanský pěvče. Proč mluvíme tak dlouho? A ve verších. Byla to trochu nuda, víš? My si tě, Lumíre, všichni nesmírně vážíme, ale těch veršů už bude dneska trochu moc. Nezdá se ti. Ale kníže. Kdo hlučný z vlky druží. Vždyť někteří hosté se při mé řeči chtěli žalem vrhnout do ohně. Ty si jim divíš? Ten závěrečný verš. Libuše, mrtvice. To trochu přehnám, ne? Kníže Přemysle! Co je? Kdo to volá zdávali? Kníže Přemysle! Já jsem volal, ale paní Cicíra nepřestane okádat, povstaň, chlapče. Co pak ty? Smrtíte. Co pak ty, mladík a panic, můžeš vědět, co znamená pro chlapa smrt milované ženy? To mě řekni. No tak náhodou něco o tom vím. Nebo aspoň si to vedu představit. Nedávno jsem vás klidnou pozoroval oknem ložící. Že se nestydíš šmírovat knížete! Palicí, víš ti, palicí urazil? Nevím, kde vyvojí. Šárka je mi svědkem. Šli jsme náhodou okolo. A jí se to líbilo mnohem víc, než mě, aby jsi věděl. Inu, nech ho vyvojí. Předkev všechno stráví a sama pak žaludek zalehne. Inu, mládí. Jo, abych nezapomněl tí, že upřímnou soustrast. Není třeba slov. To ne. Bez obinušku mluvit, to tě jako v křivolaké ručiště se obrátí. Čím více se včel člověk choulí, tím více se za ním sypou. V životě víc druhův, než vyklo vás. Dokud míska, jít a líkat. Malé ryby, taky ryby. Jeden za 18, druhý bez 220. Kdo se bojí, sere v síni. Pod mohylou leží mrtvola. Na ptáky jsme krát. Pošťák zvoní dvakrát. Kdyby byli vřiti ryby... Zaručuji! Ale nech zapěje píseň o Libuši. A poděž naše srdce svým nekdarovým hlasem a naší staroslovanskou popmuzikou. No jo, jenže já teď nemůžu. Jednak nemám naladíno. A potom víš dobře. Nebere se z jednoho vola dvou koží. Co s tím chtěl říct? Nic víc, než že dobře tomu, že svině rohův nemá. Au, vole! Dál, vojene, můj dobrý Slované. Jsi mi určitě popřát upřímnou soustrast, že?
Přinesl jsem zkrátku, kníže. Přátelé, dosti smutku, pojďte na kance! Zase na kance, to víš, my ti o celý den honíme. A ty si je potom hodíš na záda. Taková otrava. Já bych to radši za ženským. Ty se ho někdo nekolík. A tak si tě mi to odkolík. Budeš taky Luča. Slyšel jsem dobře. Pojď sem. Bojene. To musí říct božský moudrý Lumíre. Erekce a erupce není to též. Běž mu to říct. Pojdeš taky božský. A moudrý Lumíre. No, pojď. To už zní. Nejdu. Sex vládenci není pro mě. Rozptiluje to mysl a taky už mi delší dobu trvá, než mi začne plíštit. Inspirace. Boje se chřestu nechoď v les a kámen se na jednom místě neobalí. Nehledě na to, že mám teďka rozdělanou takovou pěknou hypnovku. Že bych vám jí brouknul. Dobrá, já vám teda budu. Číšku, ptáčku, zeleného bezí. No dám to sice ještě nemám, až to nedělám. Jakmile se zhyzdíš nějakou vadou, nesmíš se žádnou vadou. Ale ten závěrečný verš bych měl dodělat. To bys měl. No. Číšku, ptáčku, zeleného. No tak tady nic nevyčtu. Že bych už to měl. Kteří věří, měří pes. No je to blbý. Ale to tak co? Kouknu do análu. Do análu. A už něco vyšaší, tak jdu s váma osí. Beru s tebou to. Ale chytrý, že jo? Prosím tě, co na ty bylo chytrýho, ty? Pojď s náma na krance ty, kníže. Na krance? No, pojď. No, komen. To jo, líbám. To, promiň. Nic, ještě jednou. Upřímnou. A pojďme, Perun. Perun, chlapče, Perun. Cestou si chytím nějaký strní. A bye, boj. Bye. Co to je, Hokové? Co to máš? Aha, Hoko, vymyslel lepší pohřeb, aby to tolik nečmlodilo do očí. Mě napadla jiná věc, chlapci. Co kdybychom ty naše neboštíky jednoduše zakopali do nějaké jámy? Do země, jako mršinu. Fuj. Tak ne, jenom tak. Tak bychom je zabalili do nějaké hadry nebo do futrálu, to já vím. Hokové, ty přece pocházíš z vynálezecké rodiny. Tvoje matka Štomudev? Takhle ten potest drate. Do naší slovanské historie zapsali skvělými vynálezy. To tak běž, pokračuj rodinné tradici. No a když to vymyslíš, tak se to může jmenovat třeba po tobě. Třeba Okov. Nebo Rakev. To byl pěkný název. No nic, běž vymýšlet. Beru s tebou, chlapče, běž. No nic, kníže, já už taky půjdu. Takže ne na kance, ale za kance, co? Ne. Ale ne, to ne. Kdybych přišel pozdě, to by byl doma mazec. No. Tak Perun s tebou, kníže. Perun, by voní. Po naší volové, to je vlasta. No to se zase dostanu ke slovu až do oběda. Ty můj mladý, osvěžený, přemyslovče.
počneš, ty můj ubožáčku? Kdo chutnou krví tobě přihotoví, kdo v krbu oheň rozdělá dík, kdo ti zahřeje kože, lože, můj ty bože. Kdo tě potěší, až večer znavem klesneš na své vladavské lože a kdo jen kdo? Všechno už jsem promyslela, však mi nadarmo neříkala tvoje nebožka žena a moje nejlepší přítelkyně kněžná Libuše. Mimochodem upřímnou soustrací, že? Děkuji, vlastičko, děkuji, si hodná. Kdo pak se mi jednou postará o mého holouka Oráče? Až tu jednou vlasto nebudu, spoléhám na tebe. Ty jediná to dokážeš. A tak jsem tady a už se odsaknemu. Pojď ty, můj bubičku, já tě potěším. Ale vlasto! To, že říkala, nic o tom nevím. To je bezbraný v tom pohanském světě. Kdo ti zahřeje kože? Lože, můj ty bože, kdo chutnou krmí tobě přihotovit? Já nemám hlad vůbec. A kdo tě z nich potěší, až večer znále klesneš na své vladařské lože? A kde jen kdo? Chudinko zaštítěnej, chtěl by se mi kušit, a ne ťukat. Co bleš? Co ty bleš? Blázila jsi z něma celo? Je teplo dost. Podívej na to. Teď mi umřela žena. Tamhle ještě čmoudí. A pyramida z hurta. Co já? Libuši to tak chtěla. No, Libo. Co pak božský Lumír nespívá? Kdo ví, kde má čmělák žihadlo, tomu nejsou kalhoty nikdy krátky. Pojď, Přemysle, budeme spolu vládnout. Zvládáme si to tady. Já si to tady pěkně zvolám sám. Zvoláš, ale kdo chutnou krmi tobě přihotoví? Já nemám hlad. Podívej, Vlasto, já tě mám rád. Já tě mám moc rád. Jenže tebe mám já rád jako... Jako co? Jako kamarádku. Jako dobrou přítelkyni, na kterou se můžu kdykoliv a všemkoliv spolehnout. To prostě jako kamarádka, jo? No? Jako přítelkyni, na kterou je spoleh, jo? Tak to si Přemysle trhni nohou. Tak vlastně jako kamarádka, no na to je dobrá. Ale jiná zařádko, že co? Jiná vlože, co? Tudle. Já se prostě znovu nechci ženit, pochop to. Však já tě chápu až moc dobře. Odkop si mě jako starý křáv. Mladěnké křehuličky se zachtělo s tárnoucímu kocovkovi. Ale... A starý, dobrý kompán Vlasta. Nám už není dost dobrý. Tohle je tvoje poslední slovo. Já se prostě znovu nechci ženit, pochop to. Já ti kašlu na porozumění a pochopení. Já chci chlapa! Ale Vlasto, to si měla říct, ne. To nebude tak zlé. Kluci, tady Vlasta potřebuje chlapa. Kluci! Jo, paní, už Vlasta. Nemusí, ale bude. Jo, teď mě přijela zase mladička, to je strašný. Měl jsem pocit, že tady jdu o pomoc. O pomoc? To se ti něco zdálo, chlapče. Myslel jsem, že se tady ubližuje ženě. Ženě? Ty máš teda představy o ženách, panici. To ti řeknu. Poslouchej, panici. Kolik ty máš vlastně otrokyň, no? Já? No, ty. Kiki, Lulu, Frufru, Mařena, Uršku. 16. Všechny jsou velice sečtěné. 16. Sečtěné, říkáš. A
jinak nic? Jak jinak nic? Co si mě myslíte, kníže? Já se pro svůj budoucí choť zachovám čistý, jako okvětí, bílé lílí. Lílí, jo? Máš recht, chlapče, sexy na nic. Slouchej, panici, až mi tak napadlo, pošli mi večer, má svých otrokyň. Potřeba bych s nimi prodiskutovat něco ze staroslovanských literárních památek. Literatura před spaním, to bylo vždycky moje. Ale panici! Ošklivý mi neposílej! Ošklivý ne! Tak beru s tebou, chlapče. Já vím dobře, jak mu je, jak asi musí muž šílet po ženě, když s ní žije celých 30 let. Vždyť já svůj šálku miluji teprve 6 dní a už to bez ní nemůžu vydržet. Ach, ctirade, ani nevíš, jak se mi po tobě stýskal. Je taky šálko, je taky. Pojď. Bude běhat dobře zavolenou háje. Co? Zase běhat do háje? Ale vždyť už jsme tam běhali včera. Já mám lepší nápad. Dej mi hubičku. Hubičku? Ty nemravo. Vždyť ještě nejsme svoji a potom mohla bys mít miminko. Cože? Po hubičce? Ty blbečku. No víš, co říkají naši barní, Lumír a Václav. Peru dopustí, i Sukovice spustí. Až strka to zokřoví, když jí skřiva zaspívá sám, tak pojď, budem běhat do předového háje. A když tě chytím? No, a když mě chytíš, tak co? No já tě stejně dohodím. A co když třeba náhodou zakopnu a opadnu? Co potom? To nemůžu říct, čáku, to je strašně sprostý. Tak víš co? Tak já se otočím. Ale je to síla, šárko, to tě upozorním. Já ne. A když tě chytím, musíš mi dát květinu. No, tak víš co, tak do toho háje sedí sám. A co ty, šárko, kam půjdeš ty? No, nikam, budu sama doma, našijeli na řík, ale... Jestli chceš, tak můžeš přijít k nám. No zbláznila ses, když nejsou vaši doma. Co to má pověst, no co by tomu řekli sousedé? Co, myslíš Germáni? Myslím, sousedy na vedlejší větvi. Nebo víš co, už to mám. Přijdu k vám do srubu a vezmu s sebou Lumíra. Je tak moudrý, budeme se učit jeho slovanským moudrostem. Ale moudrosti toho starého domýšlivého papriky nerozumím mu ani slovo. Říká samý blbost. Vrnožeš, Lumír je boží pěvec a jeho ústí tam hovoří Perun, Václav a ostatní jsou naškodou. Medovina z něho mluví a ne slovanští bohové z bohlasty jednoho. A pěvec říkáš, jo, pěvec. Jednou nemá naladíno, po druhý je pošmourno, po čtvrtý... A ne, žádná generálka u vás ve srubu nebude. Počkám si až na premiéru. Radši zbývoje na kance, je to mnohem méně nebezpečné. Vyvojí! Sakra, kde zase ten pitomec? Vyvojí! Kazy! Ach, jak já ti závidím toho tvýho Biboje. Je takový mužný. Kazy, vyprávěj mi o manželských povinnostech. Nikdo ani hnout. Sednout.
jde o muže. Něco se chystá, cítím to v kříži a mám z toho strach. Strach? Prosím tě, vždyť je to docela prima. Už aby tady byli. Jak z toho můžeš mít strach? Vždyť je to uděl všech žen. A myslím, že nemluvím jen sama za sebe. Ze všech udělů to nejpříjemnější. Nemám pravdu, děvčata? Jo! Když ten můj paní stírat je takový nesmělý. Kazy. Řekni Bivojovi, ať ho poučí v intimní záležitosti. Prosím, Kaze, prosím. No, jestli chceš, poučím ho sama. No, to tě nesmí ani napadnout. Vyškrábala bych tě oči! Klid a nechte si ty hloupý řeči, tohle se neměla vůbec na mysli, ty kozy! Kolikrát jsem ti říkala, že se vedou kazy a ne kozy! Počala vážnost nás žen povážlivě klesat. Což pak nevíte vy hloupé husičky, jak muži soustředují do svých rukou veškerou moc? A jaké mají keci? No slyšeli jste vladyku Čecha, jak říkal, že ženská může být blbá jak chce, jen když má kozy? Myslíte, že můžou všechno a kolikrát nemůžou jedno? Ale stále potupnější práce jsou nám dávány. Domácí kuchty a pučky z nás chtějí udělat. A on je ještě hůř. To kromě jeden holubrátek říkal na postup těžně libuše. Panovali jste, vládli a teď co jsou bludné ovce. To je na paměti, nejzvládlý slušný, bídné otrokyně. A nástroje své chlípné rozkoše. Ano, ano, budeme nástroje chlípné. Ticho, kušli. Máš pravdu, Lasko, je to přesně tak, jak říkáš. Což pak by bylo, aby muž byl pánem. Žena musí vládnout. A muž, ten musí být vždycky pod ní. No, ale někdy to může být i naopak. Už, co? Pak víme, mé milé družky, že s knižnou Libuší jsme byli jako rodné sestry a co víc? Jako rodní bratři. Už jako. Tak blízké jsme si byli s Libou. A jestli pak víte, že i já mám vidění a věštecké nadání, jako měla ona. Jo! Pomožte! Ještě se přemluvili jste mě. No, to máš Honžo. Ahu! Vidím město. Kde? Já žádný nevidím. Doč a už. Vidím město veliké. Jděte do hlubokých moravských vozdů. Naleznete tam člověka. A ho brní noha. Postavte tam město. A nazvěte ho Brno. Děcka. Tak co tomu říká? No dobrý, no. No, právě to si celý nevím. Dobrý. Počkej, vidím ještě dál. Vidím ženy obtěžkány nákupy taškami a dětmi. Vidím ženy mící okna a trátkující parkety. Vidím ženy stojící v kuchyni kus poráků. No to je hrůza. A Vlasto, co vidíš ještě? Co muži? Co dělají muži? Čuměj do takový bedny a pij pivo! Lidku, děvčata! Radši s mečem povstaneme? A pokoříme to drzé mužské plémě, než abychom takhle skončili. Děvčata, nechci pomlouvat, ale víte, jak nám budou říkat. Jo? Slepice! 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 Slepice.
že jen zdrnění tý bedny je nám dost pochutí a jak se v našem malém mozečku neuchytí žádná myšlenka. Teďka držím bobříka mlčení. Teď. Tak teď
teď budeš lovit pás za týho, co s Bobříka mlčení, jo? Teď, když já mám chuť si s tebou povídat, jo? Tak to mě dobře poslouchej, přemysl. Já si tady ještě tak trošičku zavěštím a pak už mě neuvidíš. Leda sklece, polezeš po zemi a budeš kňučet jako choroš. Halo, tak to si to jako spletla. Choroš je houba, ty houba. A máš pomocasu, teda po Bobříkovi. Ahu! Vidím čout a dým, slyším nářek a skřípění zubů, vidím stovky mrtvých a jsou to samý chlapi, slyšíš, samý chlapi. A nad nimi vítězná dívka na koni s oštěpem v ruce. Konečně nastává vláda žen a konečně pořád. Hamba žena, který muž kdy vládl, zapamatuj si to, ty. A ty no! Zase mě přelomil ta mláčička. Čížku? No, ale to se na mě zhouští vyřítil zube. Já musel na strop. A verš byl v prdeli. Zkrátka tam, kde někdy verše končí, no. Taky už jsem jich tam pár měl. Hledáš ty prout, nenajdeš trout. Chuj. Jo, a mimochodem, vedle mě na té větvi seděl veps. Veps? A kde jsi tam vzal? Dino, kdo lehá mezi otruby, přichází svině pod zuby. Jsem si malým smazal růz. Jak ve špatné míře, kníže. Když jsem se to rozjítřilo. Prostě necítil kokoša na jelku. Měl si jít s navákance. To ti byl bezva. Takovouhle grasi, to už jsem dlouho nezažil. Zhouští proti nám se vyřítil kanec jak do dola. Smrtelný krok podral se mu z hrdla. Tesáky dobrý metr. A rovnou na nás. Ale v tom záli vývoje začal poděšeně kvičet, brzdil, ale stejně neobrzdil. Toho vývoj chyt a vysadil ho na strom. To není všechno. Když do vedle něj na té větvi seděl? No, řekni, kdo chlap. To vůl! Vy jste tam uměli na té větvi seděli tři, jo? Jak to tři? Veps a já? Promiň, Lumíre, promiň. Jenu těžko berena s vlkem smířit. A nic. Obraťme list. Vlasta tady byla. Podivnou řeč vedla. Já nevím, co si to ta holka vzala do hlavy. Ta je tvrdohlava jako mezek. Někde tlustý, v lebi pustý. Pane chlapci, kníže má pravdu. Něco se děje. Žena na mě byla hodná a milá. Nevím, jak si to mám vysvětlit. No. Tak, Lumíre, teď nám řekni, co si o tom myslíš ty. Koně, chvál teprve po měsíci. Ženu po roce. Kdo nemáš, s kým by se zvadil, pojmi sobě ženu. Zrno to ne, pleva pluje. Proto přeci plevou sluje. Ty vole, ten je chytrý. Díky, Lumíre, díky. Hned jsem věděl, že ty budeš vědět na to. Tak mi to mohlo napadnout, že? No. Napadnout. Jinak, chlapci, zaspívej. Zaspívej a potěš naše srdce. Jednou se nám to bude sakramentsky hodit.
jistě, on nějak zpívá. Potom jsem tady, že jo? Ale co? Třeba něco od Bíle. No? No jo, no od Bíle. Ale co? Moji jsou dvě. Jedna je ta, jak zpívá tu moji oblíbenou. Láska je láska, když to někdo si sklubá. A pak je ta druhá, ta. No ta. Jsou mě rád! Komín je pryč. Tak se budeme dělat. Přátelé, možná, že vás to ode mne překvapí, ale víte, co bych doporučil? No, nenapíjej. Pojďme na kance! Pojďme na kance! Ukážeme, to budou čumět! To uvidíš dobrou přítelkyni, Přemo! Já ti dám záchvat! Ani, já jsem tady! Radu? Asi! No tak nám píše, holky. Pitie, Delphi, Řecko! Jde od Pitie! Tak co pak nám píše holka moje milovaná? Milovaná Vlasto, předem mého dopisu přijmi ode mě srdečný pozdrav. Tento dopis ti přinese štěstí. 9krát oběhl kolem světa. 9 dní po obdržení dopisu budeš mít štěstí. Originál pochází z Haify. Máji. Holandska? To není, že... Štěstí vám přijde poštou. Musíte 20 kopií poslat svým známým. A počkejte, co se stane potom. Důstojník Bot dostal $2000. Ale ztratil je. Ztratil je, protože jsme škalo desvání do psů. Gustava Šaďa obdržel tento dopis, vyhotovil kopie, které zaslal svým přátelům. A několik dní na to vyhrál v loterii 3 miliony rubí. 3 miliony? Karl David hodil dopis do koše. I hned mu zemřela žena a syn spadl ze skály. Gabit ho vyndál. Koše. Udělal 20 kopií. A žena se mu uzdravila. A syn se zachytil v pádu. Líbá tě Pitie. PS, Sibyle vyřiď, že jí brzo napíšu. Holky, hrozí nám velká nebezpečí. Přemysl mě dnes odkopl jako prašivého kojota. Chystá se Mila, ale pohrá, že my zvítězíme. Jdete se mnou? Jo, jdeme! Jasně! Jdeme, no. Proč ne? To bude to. Ale musíme dát mužům ještě šanci. Napišeme jim dopis. Vlastičko, neměla bych ještě jednou zajít na Přemyslem. Už dlouho mě zvedla sbírku motýlu. Takže bych k němu zašla a přišla příležitostí. No a mě zval taky několikrát. Tak jsem to řekla Ctiradovi. On tam zašel a tvrdí, že kníže žádnou sbírku motýlů nemá. A co? No a proč mě tam teda zval? Ale kdyby pozval na motýlí mě, jo, tak to bude to. Tak bylo by všechno v pořádku. Ale mě ne, župany, tak nešla nic. Mně ne. Ale já vím, napíšeme mužům dopis a neodpovědí.
mladí? Jo, muži! Muži! Muži s někým! Smolaško! Tak s někým jenom s tvrdý vlastní! Muži vypléně hadí! Muži vypléně hadí! Protože jste nám nic nedali, jen trápení a trvalá těhotenství! No počkej. To, že nám nic nedali. To, že nám nic nedali. A co? Postavili sluby. Ano. Postavili sluby. Chtěli koně. Vy to byli sluby. Dobře, tak znova. Chrání hranice. No, bezpečnou, jo. Muži vyplémě hadí. Muži vyplémě hadí. Protože mimo domů, polí, vstupní, obchodů, dárků, a z toho, co nikomu jste nám nedali vůbec nic, vyhlašujeme vám válku. Válku! Proč válku zrovna do té hodě? Podepsána Vlasta, velitelka Emane. Dojde do Eman! Tak to napíš celý. Podepsána Vlasta, velitelka emancipační armády. Hotovo? Jo! Poslat! Kripováto! Zeleného peří, škoda, že to u mě nedodělal do konce. Taková hezká písnička. Kuku, kuku, šupru, jo, kdybych tak uměla zpívat, jako božský Lumír. Kuku, kuku, šukru, šukru. Byla jste kníže z toho křoví a chovejte se dost důstojně. Poznala jsem vás hned při prvním kuku. Jestli vám něco nejde, tak je to napodobování ptáka. To vy můžete věřit. Schází! Kvítečku! O, s tobou vyše hranovaně vína. Co tak sama samotinka tady, jak procházíš se? Můžu pozvat Kazušku na džbánek medoviny? Mám dáleček pro Kazušku. Pojď, pojď! Takže panu Vlastu pozví, kníže. Ségra mi často říkával, až natáhnu bačkory a odejdu do Návy, ať to dá dohromady Přemysl s Vlastou. Toť moje vůle. Ale já ji nechci! Ne, ale... Měl jsem pocit, že na ně pořádám hon, ale tohle už je štvanice. Nechci Vlastu a hotovo! Mně se líbíš ty. Já nevím, vy Krokovice, vy máte takovej zvláštní přirozený šmrnc a já mám pro vás fakt slabost. Tak pojď na melovinu, pojď! Že se nestydíš, kníže, ženu svého nejlepšího přítele zveš v lože. Co by tomu řekl vyboj? V lože ne, chlaň Perun. Myslel jsem tady, na trávě. Tak pojď. A taky bychom mu to neřekli. No, co oči nevidí, to srdce nebolí. Miloš, co pak vidíš o dívčím srdci? Pojď, Kazi, pojď. Což pak si myslíš, že žena je předmět, který je možno koupit za nějakou tu cenku? My máme svoji hrdost a čest. Bez lásky nic. Bez toho krásného, čistého citu. Nic! Vždyť bychom si nemohli vážit sami sebe. Ne, kníže, my nejsme chmání. My známe svoji cenu. Dal bych ti tenhle skvostný jantarový náhrdelník, co? Jsem ti řekla, že mám svou čest. A ten náhrdelník je pravý. No jasně, že je pravý. To je jak z Polska, on starý dveká. Věř mi, kníže, bez toho krásného, hroutkýho, čistého citu. A pak bys mi ho dal? No jasný, čestný Přemyslovský. Ale až potom. Ty vlastně nejsi tak docela cizí. Ty bývalý manžel mé sestry. A kde ten náhrdelník? Tady. Vidíš? Podívej. Je v něm zalitá
mucha. Ale Kazi, mě neošidí. Proč bych tě měla šídit? Já mám přeci svůj čas. Coco Chanel? Viděli jste tady moji šálku? Zmírám po ní to. Ale jo, viděli, že jo, Kazi, viděli. Šla tam do toho údolí, jak se to jmenuje, no. Macocha. Do toho druhýho, no. Neandertal. Taky ne, neandertáci. Do toho třetího, no. Šárka. Šárka. Do šárky šla, chlapče, do šárky. Co je? Tady stojíte jak dva. Abydušku mluvit teď jako křivlaké lučiště se obrátit a dojít bez galošky. A když nedojde, tak čau, čau. Ty, Lunčo, čím více včel se člověk choulí, tím více se za ním sypou. A to půrkem, ani vjatele zakopeš, tak čau. Hodíš ten mazec.
co mi rovnoprávnost? Kazuško, pojď se pomazlit. Až já budu chtít. A to budeš muset být pěkně hodný chlapeček. Já budu, slibuju. A vidím ti kance. Oni nesou psaní. Heru. Perun! Pane, neco dopis? Perun! Tato! Mamo! Mamo! Vlasta mě volá, táhneme na tu mužskou ukázku. Přemyslně volá, táhneme na tu ženskou ukázku. A hezky jsme si spolu žili. Musím balit. No jo, jen se spal. A tě někdo nezbalí. Vem si, mámo, tuhle teplou kožišinu. A tě nás ty nebo vaječník. Vrci je zákopek zima. Přibal si mi, Vojku, teplé prádlo. Dáhle na ty... Ahoj na ty mizerný, spurný ženský. Dávej na sebe pozor, táto. Ať se ti nic nestane, budu o tebe trnout strachy. Ty taky, mámo. A nechoď moc dopředu. A ty neseknou do obličeje. To by byla škoda toho tvýho krásného ksichtu. Mě nemají co useknout, ale to by je... Končit. Pozor. Pochody. Pojď. Nemá. Tato! Mámo! Tato! Mámo! Má píseň je zbraň. Ty budeš bojovat jako každý jiný.
Ty nešťastné děluchy nám vyhlásili válku. Ale my je porubeme, jako škodnou. Tak my už vás zaženeme zpátky do kuchyně. No, kníže. Snad nebude tak zle. Nebude? Už je. Naděláme z nich fašír. Tak pomalu, velikobilý, pomalu. Míšáte, tady nikdo fašírku dělat nebude. Výkazí uděláme fašírku. Ale jo, je stejná jako všechny ostatní. Z míkazy nebudeme dělat fašírku. Tak kníže, co to je spravedlnost? Z míšárky fašírku, jo? A z jeho paní fašírku ne? Já tě vyvolím obou, chlapci! S obou! Tak jo. Válka už je taková. Zadržte barbaři. Kde ďábel nemůže, aspoň zasmradí. Slabší děvčata byste rubali, že vám není stydno. Zkoušeli jste to po dobré? Ale... Na tatiž nás tvoření musíte... Píše. Je? Písní. Je? Poezí. Je? Květinu. Je? A taky blídným úsměvem, že? Velmi správně. Kam co vode? Díčí srdéčka pak zjihnou a poddají se pokoře. Vyvedl osla do Paříže. Komoň z něj nikdy nebude. Je vidět, boží pěvče, že jsi ho nepoznal. Věru jinou by si zpíval. Vladyko, vyvoj. Kam co vykli? Nejsou slonová kost. Ty vládneš ženě, jak všichni víme, ocelovou pěstí a spravedlivou kází. Já poezí. Mladenci, odhoďte zbraně. Zbraně to? Ty taky? A ty mi tady nerozvracej armádu, ty pacifisto. Zbraně. Já jsem přeci zbranenci, odhoďte zbraně a... To byl šok, co? Udržela? Vládenci, odhoďte zbraně a nechte to na svém Lumírkovi. Poznáte sílu umění. V loutnu udeřím. Zlaté struny rozezvučím. Hlas jako čirý pramének vytrysknul. Vy už mě nese. A bude po vojně, která kráva mnoho zve. Ta málo mléka. Tak a teď mi řekněte, kde jsou ty holčiny, ty panelky opále. Tam je, tam. Juknu za kulky. Je. Já ti radím, vezmi sobě sekiru, kule se ti hodí. Zlo plodí vždycky zlo. A ruka umělcova neposkvrní se zbraní jakoukoliv. No. Ukaž. Fajn. No, blbě nacvičený. Jinde kdákat, doma snášet vejce. A pod sladkým nebem tráví lidé, lidi jeden. A jeden. Uleďte, nejblíže a blíže.
děvčata nechala broušení a vycházejí mu v ústretí. Potkají se na mostě a ani jedna nepozvedá zbraň. Už ho obklopují. Vrací osočí. Dobré je to. Vrací se. Nese dobré zprávy. Rocho. Nech se tu sekeru. Podívejte, co ty čuři se mnou. Totálně mě rozladili louku. Beran v mechu sedí, může být i 20, ale v přilbě hledí, je i 3,5 z rána. Ubohý Lumír, ten ale musel dostat pecku do hlavy. Nebo je tak chytrej, že na to nestačí. Stačíš, nestačíš. Málo je z vlka hostiny, když sršeň sosnu klátí. Ne, paní Sprigato! Jo, jo, jo! Každé u Niagary stojí čutulát. A jsou první láca průhodu. Za vysokou. A krajaří moje máma. Tata, tata, mezi velkou starý rád, starky do pozadí. Kávek se milku trávala, kde z tebe fíjala. Kažáničička, kašička, na zeleným redlíčku. Mňam. Válka je strašná věc, přátelé. Mám strach, co teď bude s naší staroslovanskou popmuzikou. No nic. Pojďme do štábu a tam se poradíme. Jdeme. Bacha, Lumčo, šlajzna. Jo, díky, kormidluju, koníku. Já si tě z toho chytím nějakého kance a uděláme si kanco, kredlo zelo. No. Počkat, zpátky, zpátky. Zpátky, potra. Jo, ještě kotvu. Ty jdeš za panice a ty pod sem. No. Perun. Perun. Chlapci, víte, co mi teďka tak napadlo? Napad. My tady ty naše holky nemůžeme nechat samotný. Co kdyby vyvedli nějakou hloupost nebo blbost. A proto vy dva tady zůstanete jako... Jako co? Jako... No jo, už vím. Jako vy dva předtím. Jako... Co? A ne, to není jako, že... Už ti rozumím. To ne, že by... Ale to je... Nebudou germáni pošklebovat, že máme malou slovní zásobu. Šajze. Šajze. Ty Lumíre, no. Co mi napadlo, ale musím to vyloď. No tak, no pojď ale Erwin nějak divně čuč. Není žádná válka nebude. Je ty jdeš na tandem, já. Není žádná válka nebude. Já tam mám kazu, stěda tam má šárku. Přemysl pásu s vlastnou kráví, který taky nic neudělá,
No. Jste se takhle zvrhne do sexu? Jako vždycky. Koho si říkal, že tam máš? Já tam žádnou šárku nemám. Ale v tom já nejedu. Víš, jak je pána vlastně pověrčivá? Pořád něco věští? Tak my ji uděláme. My ji uděláme. My ji uděláme zjevení mrtvý kněžny Libuše. A při té příležitosti... Je pěkně vojt. Ne. Při té příležitosti jí tu válku vymluvíš. To je skvělý nápad, vypoj se. Takže, beru s tebou rozvědko, beru. Ty si myslíš, že já tady zůstanu a jste za tebe všichni? Viděli jste to? Vyčurany jak mraky, pane. Děvčata, vyrušme, vyrušme. Po obědě se do ní dáme a do večera je po válce. Jak se mnou mrští na lože a půjde
A co si myslíš, ty musel, že měla tuhle kazi na mysli? No. No zrovna toto, ale k tomu, aby nám muži byli pobůli, je musíme nejdřív pokořit. Holky, holky, je zlé! Ale jak vidím šíp zapíchnutý vzad u často, by tomu moc neodpovídá. Muži, stavili podtalové mosty! Yeah.
Vlastně, kdo tě tady přivázal? Jino, kolik dveří otvíráš, tolik nohou dupe. Jak se jí velí zelená kombajn valí doupravu. Co tu plávolíš, poštky umíre? Rozváž mě, rozváž. No, já tě rozvážu a ty mě zase kopneš. Víš, že jsem měl v kapse ledničku a kopat se po ní svezl. Teď zase te můžu naladit. To je lepší. Ani nevíš, jak jsem ráda, že se nic nestalo. To byl jenom takový žertík. Tak už mě rozváš. Budeš si se mnou moc dělat, co budeš chtít. Jo? O, když já nevím, no, nadarmo se neříká, kolik polič šmeláků, kolik těle bolá. A tak rozvážeš mě už ty pitomče? Nespi na mě, krácho. Keci. Rozváží bude po válce. Takhle lehce se dá vybojovat mír. Tak ukaž to teď na pravý. Tady jde špatná. Dolu, vem si to, Messner. Kde se ještě? Co blbneš? Jsou přece božský Lumír. Já patřím všem. Všem ženám. Všem mužu. A taky mě čeká velké umělecké turné do Gálie a do Franské říše. A taky mě velmi často, ale velmi často zvou do Las Vegas, do hotelu Frontier. Kdo ti dělal manažer? Kolik ti platí? No normálně, sud medu. Medvědí kůži, 5 sekyr a 10 metrů šupna na sálu. Šupna na šálu. Promiň, ale to je prostě málo. Nosí přeci božský Lumír. No jo, no tak ještě mi platí dopravu oslem 6,60 na kila. Zařídím ti dvojnásobek dopravu koněm pro mě velblouda. No aby... co jinýho, že jo? A vezmeme se cestou ptácha, kde dnes... Kde pak, děvče? Platí. Kde... Počkej. Dobře, ale budeme spolu žít jenom jako bratr a sestra. Jako šuk a gek. A uvidíš ptáka. Tak válku jsme vyhráli, že jo, chlapi? Chlapi, za mě. Já ti nám. Ozal oko. To se ti povedlo, okové. To je krása. Skoro, že už je po válce, mohli jsme si to tady na děvčatech pěkně vyzkoušet. Ne. V tom se mi bude ležet, chlapče. No jo, ale jak se to bude jmenovat? Oko. Rake. To je lepší. No nic, rakvi. Jestli jsi chlap, tak pojď za náma. No. Za náma. Tak co vlasto, jak to bude? Přejdeme do ilegality. Budeme vám nevěrné. Vidím rozvodové síně po celém světě. A v nich tisíce, co tisíce, miliony mužů na celém světě a odchází od rozvodu v trenýrkách. Káco, teď je to hezký. Havana. Havana, to je chybá.
Ne, ne, děvčata, nic jsme neprohráli. No, nic jste nevyhráli. Dobře, dobře, dobře. Ty taky ne. Ať je to teda plichta. Plichta, jo, ale pro nás. Peru! Neš, čau všetku. Tak co budeme dělat, chlapci? Já mám nápad. No řekni. Tak na týne, řekni. Pojďme na kance! No, na kance! Berun! Co je? Jseš nemej. To co? Prostě rozdět na špiku, prdane, ne? Já ti taky na špiku! Můj mír. A co vy, přátelé? Půjdete taky na kance? Tak půjdete nebo ne? No, máš rech. Nikam nechoď. Te? A běžte radši domů. Tam si to všechno pořádně zkuste, co jste tady viděli. Ale pozor, ať je to vždycky nerozhodně. Tak beru s váma, kluci.